Pro manipulaci s SMD součástkami můžeme využít speciální nářadí. Nejčastěji se setkáme s různými druhy pinzet, například vakuovou nebo antistatickou standardní pinzetu. Pomocí vakuové pinzety můžeme součástky snadno přemístovat z místa na místo nebo ukládat do příslušných pájecích bodů. Pokud opravujeme starší desku s SMD součástkami, je potřeba si pájecí plošky nejdříve očistit pomocí pájecího knotu. Potom naneseme trochu cínu. A umístíme součástku, kterou chceme připájet. V tomto případě využijeme pro pájení mikropájku. Součástku přidržíme pomocí pinzety v daném místě, kde chceme součástku umístit, a prohřejeme pomocí mikropájky plošky s cínem. Tento způsob se hodí dobře pro opravu jednotlivých konkrétních prvků na desce. A při troše šikovnosti jsme schopni zapájet jakoukoliv součástku.